Jsou divocí, zlí, nebezpeční a chtějí konat dobro. Teda minimálně musí. Jinak obojek v jejich krcích vybuchne společně s nimi. Ale taky můžou umřít na nebezpečných misích, na které je posílá jejich šéfová Amanda Wallerová. Proto se taky jejich týmu říká sebevražený oddíl. Pokud jste o jejich týmu ještě neslyšeli, tak nezoufejte. Tenhle komiks je ideální start pro nové čtenáře. Kreslí ho taky legendární Jim Lee, který stojí třeba za vyprodaným komiksem Batman Ticho. Komiks Sebevražený oddíl Černá sféra koupíte u svých oblíbených knihkupců. A pokud vás zajímá projekt Znovuzrození DC, tak není nic jednoduššího, než jít na www.znovuzrozenidc.cz.